Čau. Dneska jsme tu proto, abych vám ukázal menší challenge a tentokrát to bude s pendrekama, ale jsou extra sladký. Extra. Což znamená, že je to tak sladký, že byste se z toho poblili. Nemůžu se stát. Včera večer jsem to vzal takhle já. Extra sladký plus celý cukru. Ještě jeden cíl, schválně, jestli se z toho pobliju. Dobré. Výplně je celá z cukru. Takže to je pro dnešní díl všechno a já se s vámi loučím a čau. Čau. Tak já jsem řekl čau, ne?